Tak dneska bychom se měli mrknout na tady ten motor. 12 válec Jaguar z roku 74. Máme demontovanou vodní pumpu. No, máme demontovanou vodní pumpu, kterou bych měl namontovat zase dneska zpátky. Jo, v práci jsem si zalisoval kladku, protože jsem ji repasoval. Repasoval jsem ji v tom smyslu, že jsem ji elektrolízou zbavil koroze, nastříkal zinkovým sprejem, trošku lakem, aby se to hned neobrousilo. Je to. Jo, ještě jsem namazal ložiska, jsem napustil vazelínou, grafitovou vazelínou, která by měla vydržet strašně dlouho, strašný nesmysl. Jo, takže to je dnešní cíl. Pokud tohle to zvládnu, budu montovat ještě trubky. Tyhle jsou hliníkové, původně tam byly ocelové, ale ocelové reznou. A já si říkám, kurňa, proč tam nedali hliníkové, jo? Možná ještě tehdy hliník tolik nefrčel. Nevidím tam prostě důvod, proč by neměly být hliníkové. Všechno je ostatní v hliníku, jenom trubka mezi jedním domečkem, druhým domečkem. Oba domečky jsou z hliníku, ale ta trubka, která je spojuje, je prostě z oceli. Rezne to, dělal jsem tam bordel, ty vole. Ne, dávám to do hliníku. Seru na originál, když originál se mi podařilo zachovat docela v dobrém stavu, jo. To vám mířím, dejme tomu proti té žárovce, vidět, že to funguje, je to čisté. Jsem to taky čistil elektrolízou, nestříkal už jsem to, mohl bych to nastříkat, dát to tam, chci tam dát hliník. Jo, já si myslím, že ten hliník, je to hliníkové, tak proč ho tam nedat? Tak, to si nechám jako takový náhradní díl, kdyby ten hliník selhal, kdyby se o to náhodou něco opřelo, prasklo to, abych měl náhradní díl, jo? Dobrá, takže zatím tolik a za chvíli se připojím znova. Takže, myslím takovou pičovinku, jo, to mám nasunuté. A když jsem to blepil páskou, no a když to zatlačím, tak to bude držet. A když si to chytnu takhle, nebude to držet. A člověk musí prostě. Tady si to chytnu. Samozřejmě bezpečnost práce. A brousím. Jo, chtělo by to respirátor, bo z toho jde takový hliníkový prach. Bezpečnost práce, jo, bacha na to, ono se to roztočí a může to vyletět. Takže ještě jednou zkusíme. A může to palit do ruky, když si to takhle budu držet rukou. Není to úplně ideální. Já jsem špinavý z toho. Takže takhle.
அவைக்கும் சென்னை பிடிக்குதுன்னை உனக்கு ஈடு இல்லையே. மிரட்டி போட வைக்கும் சென்னை மிரட்டு தென்னை இருந்து போடவில்லையே. வந்த கடல் விட்டு விட்டு அலையடிக்கும் இங்கு பஞ்சரமின் வாசத்தில் வல விரிக்கும். பர பர பரபென பர பறக்கும் இங்கு பக்கத்து வீட்டுக்காரன் பேர் மறக்கும். வணக்கம் வாழ வைக்கும் தென்னை பிடிக்குதுன்னை உனக்கு ஈடு இல்லை. வாழ வைக்கும் சென்னை பிடிக்கு துன்னை உனக்கு ஈடு இல்லையே. கட்சி கொடி கூட்டணியா கை அசைக்கும் நமக்கு அருணா கொடி தான் மிச்சம் இருக்கும். பச்சை மஞ்சள் சவப்புல தான் சிக்னல் இருக்கும் அது விழுந்ததும் குழந்தைங்க பிச்சை எடுக்கும். மிரட்டி போட வைக்கும் சென்னை மிரட்டு தென்னை இருந்து போடவில்லையே. Těsnění. Jo, takže těsnění dáváme precizně, aby nám nepřetékalo, ale taky, aby nám nechybělo. Jo. Pak jsem ještě přetěsňoval, ne přetěsňoval, montoval pumpu. Jo, vodní pumpa má.